Čau lidi, já jsem Matěj 246 a vítám vás u dalšího videa a je to zase slovenský špeciál trojka a jsem tu s Martinem zase a s iStream.k. Teraz tu nie je ten gejovšek, ktorý tu bol predtým. Ako sa volá, jo, už viem, ako sa volá, ten Noč CZ20. V pravej identite je Noč CZ20 Max Lazarov. Keď by ste ho chceli zabiť, tak môžete vidieť, kde bydlí. Asi nemôžete. Počkajte chvíľu. Tak toto priblížim. A vidíte ten barák? Taký v dálce. Tam bydlí on. Ve 4. patre. Čo čuješ? Bydlí inak v Českej republice, v Sokolove, na ulici Marie Majerové a v oranžové baráku. A čo čumíš, kurva, do piče? Ještě se zapomnělo dodat, že tentokrát máme nové téma. Blbiny. Minecraft. Nebo tak. Ulala. Co chceš? Nebudeš. Nie, opovaž sa. A já mám pro kameramana jednu otázku. Akú? Která přišeráváš tvé v Minecraftu nejvíc? Enderman. Prečo? Enderman? Choď preč do piče, jo. Pretože sa odportováva. A má to sere. To je zase dobrý to, že na tom je zase dobrý to, že se mu nekoukneš do očí, bouchneš ho, zase ho chceš bouchnout, on se teleportuje a už se neukáže. Ukáže, ale to... Kdy? Maria. Nevíš? Čo robíš, vole? Ty hulíš někomu? Jo. Ty hulíš bohový pták. A další otázku mám. Která příšera je nejlepší? Pigman. Pigman? Jo, zombie pigman. Pretože neútočí. Zombie Pigman? Jo, pretože neútočí. Keď do něj nesekneš. A moje nejotravnější příšera je Ghast a nejoblíbenější je Creeper. Creeper po tobě ide a bouchne tak, že môžeš zomrieť hneď. Ale je jich tolik druhů, tolik barev a jeden dává asi stack dortů. Nebo Kto? 25 sušen. Ako jak? Ako myslíš? Ako ten? Je druh Creepera, který když bouchne dá ti 25 sušenek. A to je na hovno, pretože sušenky ti dávajú po jednom hungerbari. No, ale 25 je zase... Čo ja viem? Ja viem všetko o Minecrafte. Vole. No a moje... No a... Mi to uvěří. Jo, tak ho trochu lagnem. Uheň chvíľu, uheň. Tak ho trochu... Čo ty budeš? Tak ho trochu lagnem. Ale je to pravda, nebo ne? To jo. Tak Jirku trochu lagnem a... Ale počuj, tak ticho, ty vole. Takže Jirka nebude poslouchat, nebo by jeho. No. Já mám to stopni na chvilku, já. Já nemůžu to pozastavit. Tady je. Tady máš? Ne, Lukáši? ne, to když máš, že si ti to uloží. Aha, to je. Kameraman. No. Čo je? Co hodláte teď dělat? Nevím. A nevypnete? Nie. Nie. A čo hodláte dělat? Neviem natáčať lidi. Co to? Orezávatko, vole. Čo robíš, debile? To nie je jejich. A keď by bolo jejich, tak stejne by si ho nezoberali. Jenže ono je její. Počkej, nech to být. Vyzeráte? Orezávátko. Už nie je. Jak jste si určitě všimli, máme tu stejné prostředí. Aha, tady mám tě. Aha, WTF. Ještě Jirka, alebo aj srdečka,
Tam natáčo. Nebudem natáčet, Co si myslíš, že jsi? ne, budem už natáčet zítra. Protože dobré. já to chci taky zkouknout a chci ještě být doma včas. Martine, kde máš stovku? Takže čus. Čus, s touto bombou se loučíme. Dejte lajky, dislajky, Odběr. Hej, já soustřím tamhle na ty dva. Oni jsou v sobě. Rande naslepo. Takže s touto bombou se s vámi loučíme. Dejte lajky, odběry, komentáře a sdílejte tyto videa. Dejte třeba na Facebook nebo někam, nebo je pošlete svojí mámě, alebo je pošlete nějaký babke, nebo něco prostě podobné. Takže lučí se s vámi Martin 46, Martin a to. Čau, čau. Čau.